Přijďte u Čorskových preview! Jsem Vetel Kobra a s mým společníkem Destrem vás zveme na náš kanál Kobra News, kde můžete sledovat naše reportáže a příběhy. Zde dole je na ně odkaz. Tak tam hned zamište, protože je to daleko lepší než tyhle ty recenze. Kobra! Yo Joe, zdravím všechny fanoušky G.I. Joe a vítejte u další recenze na postavičky z The Rise of the Cobra, čili z prvního filmu. Máme tady Konráda Duka Hausera, hlavního kladného aktéra. Jak vidíte, tak na obale je tady jeho obrázek, malovaný, a tady je hned jeho figurka. Co se mi nelíbí u jeho všech postaviček je to, že vlastně ve filmu má tady tu bratku a ani jedna z jeho figurek tu bratku nemá z nějakého důvodu. Napadly mě dva důvody. Za prvý, že Duke vlastně v animovaných G.I. Joe žádný vousy nikdy neměl, tudíž se to snaží dodržovat i u figurek, aby je fanoušci poznali. Například Snake Eyes taky nemá vlastně žádného figurkarty. A nebo druhá možnost je to, že to dělali podle prvních propagačních plakátů, na kterých vlastně ty vousy taky neměl. Buď tomu je vymazali, nebo byl oholený, to nevím, ale prostě ty první propagační plakáty jsou vlastně bez vousu. Což je taky dost pravděpodobné. Protože jak víme, tak Hasbro vydává figurky o něco dřív, než vyjde samotný film. Dokonce ty vousy nemá jeho postavička z druhého filmu. Tam odhaduju, že prakticky využili úplně stejnou hlavu, akorát jí dali jiný tělo. Když obal otočíme, tak tady máme nějakýho data, je to evropská verze, takže tady má pouze napsáno, že Special Forces, Armored a Konrad Duke Hauser. A tady pak máte samozřejmě další figurky v této sérii. Snake Eyes, Scarlet, Cobra Commander, Storm Shadow a Ice Viper. Myslím, že už se můžeme podívat dovnitř. Tak, tady už máme Duke'a venku z obalu. Jak vidíte, tak figurka obsahuje tři zbraně, podstavec, opět jednu gigantickou ptákovinu, která je zamýšlená pro retardované děti, kteří si chtějí koupit tuhle figurku, aby prostě měli nějaký důvod si koupit. Koukej, máme velká zbraně a to chci. Ne, konec randy, je to prostě pro menší děti, aby je to nalákalo, že ta figurka taky něco dělá, že to není jenom panáček, že to i střílí. Každopádně pro nás sběratele jsou tyhle ty ptákoviny nepodstatné. Podstatné je to, jak vypadá samotná postavička, a ta vypadá až na ty vousy opravdu skvěle. Jak vidíte, tak podstavec opravdu klasika, samozřejmě nápis Duke, ze spoda symbol G.I. Joe. Co se týče zbraní, které má Duke u sebe, tak je to tohle, což vypadá téměř jako zbraň, který chybí čumák. Pak je tady tato zbraň a pistole. Samotná postavička potom vypadá takto. Zaostří se, potvoro, zaostří se. Co se týče hlavy, tak tam celkem i ta podoba vidět je toho Duke'a. Nemůžu si pomoct. Ta hlava je hodně povedená. Dokonce tady má vidět i vlastně po straně svoji jizvu. Což je teda opravdu úžasný, že si s tím vlastně vyhráli. Vlasy, nevím, jestli je dobrý hnědý, já měl spíš takový trošku i světlejší. Ale to je detail. Na hrudi má samozřejmě symbol G.I. Joe, je v klasickém
nebo to není to klasický, ale v prvním filmu byl takový základ, prostě klasický, ten černý oblek pro asi speciální operace G.I. Joe. Samozřejmě figurka Duke'a se prodávala i v jiných uniformách nebo oblecích. Tuším, že tam byl ten oblek, co přidával rychlost, takový ten armor, a pak tam byl oblek vlastně z těch vzpomínek, jak vlastně přišel o Rexe, takový ten klasický vojenský maskáčový. Nicméně, když se kouknete na detaily této postavičky, tak opravdu luxusní. Je to dokonce takový stínovaný. Možná by se to dalo považovat i za battle damage. To samý ramena. Má tady vlastně u pasu opasek, na který má pouzdro se zbraní, která nejde vyndat. Tady má ještě nějakou vysílačku a granát. A na noze má pouzdro na nůž. Dokonce i s dírou, do které by ten nůž chtěl zastačit. Bohužel figurka u sebe žádný nůž neměla. Aspoň se ho teda v obalu nenašel. Což je celkem škoda. Možná něco, co bylo zamýšleno a nakonec se u toho upustilo. Co se týče pohyblosti, tak levé otočná o 360 stupňů. Pohyblost nahoru a dolů, částečná. Tělo je taky otočné o 360 stupňů. Dá se s ním hýbat i nahoru a dolů, i do stran. Pozor. V pase žádný kloub není. Pokud nepočítáte tenhleten. Ruce. Ty mají takový tady jako ball joints, s tím se dá hýbat nahoru a dolů. V lokti samozřejmě ohebnost tak výborná, dá se s tím i točit. Tady taky. Co se týče nohou, tak ty mají opět speciální G.I. Joe patent, to jsou ty kovové čudlíky v rozkroku. Takže ty jsou klasicky ohebné do všech stran. V koleni má dvojitý kloub. A tady je to samozřejmě s ohebností taky luxusní. Základ G.I. Joe figurek by mělo být hodně kloubů, aby ta postavička byla hodně ohebná, dalo se s ní pozovat a zároveň, aby ty klouby tak nebyly do očí a aby neškodily samotné figurce, například aby se nerozpadla, což, nebo jí to nepoškozovalo, což tato figurka splňuje. Nacvakneme ji sem. Až na ty vousy je opravdu hodně detailní. A pokud vám přijde celkem, že tohleto review už není vlastně tak aktuální, že figurky sice ano, můžete tady koupit pořád Duke'a, ale prakticky za chvilku bude v kinech druhý film a já tady recenzuju figurku na hlavního hrdinu z filmu starého několik let, což prakticky vůbec není na škodu, myslím, protože sami jste několikrát psali, že chcete recenze na i starší věci a myslím, že takhle dělat zpátečně vlastně některé recenze, na které jsem neměl tenkrát čas, není vůbec jako špatný nápad. Aspoň, že si některé ty hrdiny a postavičky připomeneme před druhým filmem. Například já neplánuju, tuším, figurku Duke'a z druhého filmu, takže tady máte aspoň takový trošku retro. Takže teď aspoň víte, jak bude vlastně vypadat jeho figurka, aspoň teda jeho hlava. Jinak vlastně Duke z druhého filmu, jeho figurka, tak ta bude mít nějaký, tuším, zeleno-oranžový vojenský oblek. Rád bych řekl, že je to všechno, ale ještě tady chci říct pár slov k druhému filmu,
jak víte, který má zpoždění, který má odklad prakticky do, tuším, března, nebo do kdy na příští rok měl mít premiéru tohle léto. Ze začátku to bylo řečeno, že je to díky tomu, že se bude převádět do 3D. Samozřejmě za odkladem stojí studio Paramount, nikoliv režisér, ten už ho chtěli pustit. A další věc potom zase unikla, že údajně je to odklad kvůli tomu, že to mělo testovací promítání a že se jim to na tom nelíbilo, že to byl propadák a že lidi měli připomínky, pozor, spoiler, velký spoiler, že Dukeova smrt je tam moc narychlo, že tam není propracovaný vztah Dukea vlastně s Roadblockem, takže musí dělat dotáčky, aby tam bylo Dukea víc. Nicméně, když se ptali onoho herce, tak ten říkal, že o žádných dotáčkách neví. A myslím, že nedávno říkal vlastně Rock, který hraje Roadblocka, že nějaké dotáčky dělá. Nicméně je zajímavý, pokud dělá dotáčky bez Dukea, kvůli kterému ty dotáčky měly být. Nevím, nevím. Každopádně je to takové divné, nikdo prakticky neví pravý důvod odkladu. Je několik verzí, nicméně co mě štve je to, že většina lidí říká, že díky tomu odkladu ten film bude strašný průser, strašný propadák, protože tam dělají dotáčky a předělají prakticky celý film. Vzhledem k tomu, že nikdo neví na 100% díky čemu to je, média si můžou prakticky plácat cokoliv, dokonce ten někdo říká, že odklad je pouze kvůli olympijským hrám, protože se pořádají v Londýně a ve druhém filmu G.I. Joe Londýn vyhodí do vzduchu asi, takže by to nebylo dobré, kdyby to v tu dobu dávali, což je taky celkem dobrý joke. Nicméně opravdu jsem nerad, když vidím, jak lidi házejí vlastně špínu na druhý film a nadávají na něj, když ho ještě ani neviděli. Říkají, že to bude hodně špatný. Házej špínu na do toho režiséra, který prakticky je velkým fanouškem G.I. Joe a ví, co točí. A dělají z něj úplnýho odpuštěním debila, který neumí ani nic nafilmovat. Rozhodně něco takového můžou ty lidi tvrdit, až ten film uvidí. A já pořád, i když to má odklad, si na něj šíleně těším. A rozhodně ho teda budu dál podporovat, dokud ho teda neuvidím. Pokud to opravdu bude hodně špatný, tak to uznám. Nicméně zatím všechny události, až teda toto odkladu nasvědčovaly, že ten film bude naprostá bomba. Takže já nevidím jediný důvod, proč si o to myslet nejenom opak. Protože nějaké studio něco zahlásilo a chce odspát do 3Dčka a tohle a tamhle to. Ten režisér si tím byl jistý a ani ho ve 3D schválně netočil. Takže podle mě není tak vina na režisérovi, ale na Paramountu, který tam určitě něco vexluje s penězma. To je ode mě všechno. A já se někdy nás těším u další recenze. Klidně mi se můžete napsat do komentu, co si myslíte o druhém filmu. Každopádně já si jeho premiéru hodlám užít.